Volejbalisté Sokola Bučovic již rozehráli svá utkání v nižších soutěžích. V neděli 26. května přivítali muži B týmu na domácích kurtech v mistrovském utkání okresního přeboru na Zámecké ulici družstvo Tatranu Hrušky. Domácí hostům podlehli 0-3 po setech 14-25, 20-25 a 24-26. Ženy bučovického Bčka vyhrály nad Sokolem Marefy 3-1 po setech 14-25, 25-15, 25-16 a 25-17. A tým žen vyhrál nad Orly v Pozořicích taktéž 3-1 po setech 25-15, 25-16, 15-25 a 25-15. Tým mužů sídlí na 7. místě tabulky okresního přeboru Vyškov a tým žen pak na 3. a Bčko na 5. místě okresu Vyškov. Yo, hey!